tuhle to bylo o 6 metrů vejš, tuhle ta stráň, tohle zarostlý bylo o 6 metrů nahoře. Je to pryč, no. Nedá se nic dělat. Často se hovoří o tom, že prostě ty události jsou nějaký nenadálý, že překvapí, ale v mnoha případech ty znalosti o tom území existují, akorát prostě nejsou dostatečně využívaný. Ta krajina prostě není neměnná. Ve chvíli, kdy já tam bez nějakého přemýšlení budu do toho zasahovat, anebo naopak vůbec zasahovat do toho nebudu, protože si budu říkat, tam se nevím, co tady ta skála stojí tisíce let, co se může stát. To prostě tak není.